Ceny 16. ročníku krajského kola soutěže Zlatý erb 2019 o nejlepší webové stránky a elektronické služby měst zná své vítěze. Do letošního ročníku se přihlásilo celkem 34 projektů z Prahy. Porota hodnotí podle metodiky, která je přesná, a hodnotí se pro povinné informace, hodnotí se doporučené informace, hodnotí se úřední deska, hodnotí se výtvarná stránka věci. Já jsem spíš dbala letos na transparentnost úřadu, to znamená, jak jsou tam zápisy z rady, zápisy z zastupitelstva, zápisy z komisí. V kategorii nejlepší webové stránky města se na prvním místě umístila městská část Praha 12 a nejlepšími webovými stránkami obce se může pyšnit městská část Praha Dolní Počernice. My se dlouhá léta snažíme zlepšovat ty naše stránky a představa, že bychom mohli být někde na prvním místě, byla taková vzdálená. Mě to hrozně překvapilo, musím přiznat, a příjemně, protože ta naše snaha, kterou jsme věnovali poslední rok těm našim stránkách, asi byla k něčemu prospěšná. Myslím, že to ocenění jsme získali i za to, že tam máme kvalitně zpracované všechny ty povinně zveřejňované údaje, máme tam i spoustu informací pro občany a snažíme se tam dávat i co nejaktuálnější informace. Nedílnou součástí soutěže byla kategorie pro mladé tvůrce. Jejím vítězem se stal Lukáš Bucký, který vytvořil webové stránky tanečního studia. Do soutěže se letos přihlásilo celkem 435 projektů ze všech 14 krajů České republiky. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.